ti z vás, kteří mě sledují už nějakou dobu, zřejmě vidí, že se úplně nerád bojím. A já jsem se dneska rozhodl, že tuhle tu věc sobě přetlačím, že budu hrát hororové hry tak dlouho, dokud se v nich nebudu cítit pohodlně, dokud mě nebudou bavit. Je to dobrý nápad? Je to špatný nápad? Nebo jaký je to nápad? Já myslím, že je to špatný nápad, ale podíváme se na to, uvidíme. Hrajeme hru, která se jmenuje Pantaruk. Přišla k nám od Playwayu, díky jim za to. Bude to nějaká hororovka, nejspíš nějaký, já nevím, buď vesmírný stanice, nebo možná z nějaký experimentální laboratoře, jak to tak bývá. Tady takhle vidíte, tam se kinklá nějaký. Co? Bude to originální, bude to něco jiného než zombík? Uvidíme. Jdeme na to. No, něco dávíme. Nejspíš vodu. Možná plodovou, těžko říct. Ej, my jsme bosí, tyjo. Jsem bosí a nazí pravděpodobně. Ok, tak, máme se plně pod kontrolou. Už nohy nevidíme. Tady nás vyblil nějaký box, pravděpodobně nějaká hibernace nebo něco na ten způsob. Takhle to vypadá zavřený. Takhle to vypadá otevřený. Vidíte ten rozdíl, jo? Já taky ne. Super, vypadá to, že tu něco bouchlo. Nebo se tady prostě jenom neuklízí to. Hej, tady to vypadá, že jsou nějaký další stejný boxy, akorát zadělaný igelitem. Protože tady jsou rozdělaný boxy a iglity na zemi. A tady jsou rudlíky. Pravděpodobně jsem přivezli v nějakým boxíku. OK, dobře, jdeme na to. Jsme na začátku, takže nám pravděpodobně žádný nebezpečí nehrozí. To se teprve rozjede. Teď bych čekal něco ve smyslu tap equipment. Něco ve smyslu nějaký tutoriálu. Protože intro bylo velmi krátký, vlastně žádný téměř, že jo? Evakuace. OK. A tady nám modře blíkaly nějaký předměty, takže si vezmeme. To vypadá, že nějaký lok. Ok, ok, ok. Kdo chce, tak si zapauzuje a přečte, jak to tak bývá u mě na kanálu. A to on stojí. Skoro bych řekl... A vidíte. Nevím. Tohle máme. Energy cell, baterie. Výtahy, dveře, OK, tak to asi velmi brzy použijeme, bych řekl. Pytel z odpadky. A všudy přítomné krvavé skvrny. Furt tady plituje nějaký burdel. A takový světelkující burdel, zajímavý. Co tady, mám tu něco dobrýho? Možná, ale nemůžeme to sebrat. OK, dveře. Co tu je? To vypadá futuristicky. OK, ale máme to očividně. Audio Cube. Wow. To chci jako těžítko, tohle se to vypadá dobře. Prestige Modernity, Audio Cube, jasně, Memories. 50 tisících bylo vyrobeno. Takže ještě 49 999 to máme všechny. Řekl bych, že sem dáme tu baterku, co? Je, baterie. Ten elektronický hlad, nám říká, že se máme někam dostat a že se máme vyhnout nějakým infikovaným subjektům. Tyjo, ale tohle z toto bude určitě strašně hlasitý. Takže sound effect stlumíme a voice taky stlumíme. Ať z toho něco máte. Continue. Ou, oh, tady jsou nějaký skřínky. Nic zajímavého. H+, H+. Ej, to jsou asi nějaký zavřený dveře. Není tady nějaká... Baterie tady není, to je asi zavřený. Hrneček. Který nemůžeme vzít, škoda.
Jo, ale pěkně padají framey, teda musím říct, to není vůbec jako přátelská hra. Pravý tlačítko. Oh, oh. To je nějaký náš stav, to vybrá puls a tamhle to, nějaký DNA. Můžeme tady něco vzít? Nemůžem. Vysvětlivky, super, jasně, jasně, jasně. Jo, tak to je přesně to, co máme na ruce. To je náhoda. Wow. Medpad se to jmenuje. Medpad. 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 Nice. Takže nám dokazuje zdraví a toxíny, OK. Tady ty ampule jsou nějaký vzorky krve. Proč se musíme své vzorky krve? Asi, aby nás mohli jako testovat, jestli nejsme něco nakaženýho. OK, víc než 100% toxínů nás zabije. Zabije klon. My jsme klon. My jsme klonani. Čau klonane. Main computer... Odnímejte pomalu. Tyjo. Support, nedotýkejte se, OK. A tady máme zdraví, takže ten puls, tak když budeme mít puls na 200, tak nás to zabije. OK, no to je nádhera, tyjo. Víme, co nás zabije hnedka na začátku, to je fajn. Co pak máme tady? Teďka nemáme nic, ani co tu určitě bylo. Oh, to byl pěkný psací stůl, takhle si představte, že sedíte, tyjo. Hej, to mě jako... Že bych to zkusil zreprodukovat, takhle parádní stůl. Asi ne, OK. Tak, všechno tady bliká, svítí, pípá. A nic nemůžeme sebrat, to je smutný. A tady jsou další zavřené dveře. Zavřený, musíme najít jinou cestu, OK, tak pravděpodobně tady takhle musíme někam dolů. A tady mám další komuniké. Cčko je crouch, neboli si kleknout, nebo se skrčit. Zberem toto. OK. Tak, pak si to přečtem. To je taková chodba, kde by na nás mohlo určitě něco vybafnout, si myslím. Ani nemusím držet Cčko, tak to je fajn. A bolí mě hlava, jo. Asi nějaký studený vzduch z větráku. Nemůžu se na ten způsob. Jo, my to nevyrazíme, my to otevřeme. Není tady nějaký zombík. Rád bych někomu vyhl do náruče. Tak jako čekáme tady nějaký jumpscare, velmi brzy. Pak mě crknu do textilu. Tak to vypadá na jídelnu. Společně s nějakým briefing roomem. Protože tady jsou nějaký tabule. Wow, OK. S nějakou krabičkou, dobře. A tady židle, kde sedí doktoři, kteří se na nás dívají. Nebo se dívají na to, co je tady prezentováno. Pravděpodobně, jak nás správně pitvat, nebo na něco na ten způsob. Tak, další pytle na odpadky. Ou. Oh. Wow. Such ferocity is beyond the confines of technology, and yet to think how many painters have dreamt of mastering the array of color flowing in its flares. Ah, I talk too much. If First Officer Fyodorov heard me, he'd probably be silently laughing behind that veneer of his. He and I see the world differently. For him, it's all just a series of numbers. Data to be sorted, categorized, and rationalized. It's what makes him a near-perfect officer. But Ignatia, she looked at things differently. What I wouldn't give for her to be with me here now. Signalost. OK, takže jsme přehráli nějaký vzkaz, nějaký lasový vzkaz od někoho. Kdo by chtěl, aby tady byla nějaká dáma jménem Ignatia? OK, zajímavý jméno. A že by se mu někdo smál, nějaký jeho kolega, protože něco, nevím. Co máme tady? Data lost, decryption ended.
Super, takže tady to není zamčený, můžeme jít dál. Já to ještě takhle prošmejdíme, jestli jsme něco nevynechali, ale myslím si, že ne, to by nás asi trklo. Tohle to podle mě nebude hra, kde se budeme zaměřovat na hledání nějakých malinkých věcí. Spíš to bylo o té atmosféře. Tak, zatím pořád žádný zombík, to. Nebo zlej infikovaný klon, možná. Tyjo, tohle to bolí. Něco nás bolí. Si jsme infikovaní taky, tyjo. Tam se něco hýbe. Wow. OK, sealed, to znamená, že to je zapečetěno, neboli tudy, tudy nechoďte. A co je tohle? Jsme bez zdravotnického materiálu. Delivery, dodávka od Biomedu přijde brzy. Takže to je zřejmě lékárnička tohle toto. OK, asi tady bude problém s nějakým zdravotnickým materiálem. Co je tady tohle? Crouch, ne, běhat nemůžeme. Sealed. Tady by to mohlo jít, co? A my nemáme energy cell. OK, dobře, takže musíme najít energy cell. Tak jo, to je takový adventuroidní. OK, OK, proč ne? Tady nás určitě přepadne opět nějaká bolest hlavy, anebo nás přepadne nějaký náš kolega. Hout, fuj, tady byl. A tamhle je baterka. Tak to je příliš snadný na to, aby se to mohlo povést jen tak, bez ničeho. Takže pozor. Aha, my musíme nějaký protijet. OK, dobře, tak já zkusím takhle rychle sebrat protijet. Sebereme protijet a baterku. A X-kem použijeme protijet. Šlehlo tam. To už jako bylo. Dobře, dobře, dobře. Tak, sebrali jsme protijet. A teď si sebrat baterii. OK, musím se mě pěkně nastavit. Ani tak to nestačí. Tak, výborně, nastavím tu ručičku. OK. Co to je? Motor nebo něco takového? Někam to něco pumpuje. Zajímavý. Proč chodíme tak pomalu? Do schodu jdeme rychleji než po rovině. Co tady furt nic? Dobře, furt čekáme na dodávku z Biomedu. Je to zajímavý, mě hodně tady padají framey. Jsme nějakých 20, což není úplně jako obvyklý. Tak, výtah. Elevator ready, tak to je úplně nejlepší, když je elevator ready. Znamená, že výtah je připraven, tak se popovezeme blíž ke svému osudu. Jo, teďka to je dobrý triček, tyjo. Který dveře se otevřou. Řekl bych, že tyhle. Píp, píp. Signál, pozor. To je nějaký proslov. I finished sketching how I imagined this deity. Look at me, like some ancient relic. So few people use a pencil and paper to draw anymore. If it hadn't been for Ignatia, I would never have even tried it myself. It's been 9 years. In our world of advanced technology, I never expected that smallpox would become lethal again. Nobody did. 3 billion people. Fantaruk. A deity pieced together from the scrap heap of discordant religions. When the world turned its back on the people, they created a being to protect them and to avenge their ordeal. Ignatia spoke of it on many occasions. My wife wanted her to let it go, but I continued to listen, to lap up every last word. I was powerless. I sometimes wonder if it was supposed to be like that. Some kind of destiny, atonement for our sins. There was nothing I could have done. And here I am, an old man talking nonsense with a pencil in his hand. Musím říct, že to je docela zajímavý tohle soto. Ten člověk hodně mluví v náznacích, úplně nevím, o čem mluví. Nejspíš o nějakým viru, smallpox, je to možný nějaký neštovice,
3 miliardy lidí to vyhubilo. A pořád tam mluví o nějaký Ignácii. To bude ještě zajímavý. Tady máme nějaký komuniké opět. Jo, jasně, a tady u toho z toho vždycky nám to řekne něco do té audiokostky teda. Okej, dobře. Hej, tohle je obrovský. Až toho nemám dobrý pocit. Ještě to vrže. A svítí to, když nechci. Nebo chci? Tak, pojďme sem. Tady máme protijet. Okej, takže máme teďka jeden protijet. Antidote. Okej. A něco dalšího, co můžeme sebrat? Ty notebook s trackballem. Nebo s něčím takovým. Wow. Cíga? Nebo kondomy? Těžko říct. Tady to pak jako svářička. Tak přestaneme si užít na svářičkách a půjdeme někam dál se podívat. Tady asi ne. Tak to zkusíme tady tudy. Wow, co to je to nějaká... Jo, hej, pozor, to jsou boxy... Boxy na klony, to znamená, že tady si nějaký bude. Tak, doufám, že nám to i řekne, jak máme utíkat. V levém spodním rohu se nám objevilo nějaký oko. A vůbec nevím, co to znamená. Buď, že někoho vidíme, nebo že někdo vidí nás. Nebezpečí? Nebo jsem si toho jenom předtím nevšiml? Ale to je právě v pohodě. Hej, to já se fakt bojím. Já se nechci leknout. A netiše. Můžu si brát kladivo? Nebo klíč? Já nevím, jako kdybych byl prostě takhle v nějaký takový situaci, tak seberu prostě nějakou zbraň, že jo? Jako kladivo nebo klíč? Tamhle to vypadá Operation Room, podívejte se na to. A vypadá to, že to je sealed. A, tak tam se nedostaneme. Dobře, takže musíme tamhle dolů. To je to oko tam pořád svítí, co? Chci nějakou nápovědu. Kam se máme dostat vůbec? A, tady jsou. Find the evac zone, admin section, through biomet. OK, dobře, tak tady začíná přituhovat. Tady byla nějaká bedna a na ní nic. Dobře, tak máme protijet, to je fajn, takže když nás něco kousne, tak třeba neumřeme hnedka. Tam to svítí. Light gives away your presence. Světlo odklání, nebo... gives away, jako odendává tvoji přítomnost? Tomu úplně nerozumím. Sakra, tahle hra mluví v náznacích neustále. Tam se svítí. Bude to něco. Kromě smrti. Zase takový ten dobrý stůl, jo. Je tady něco? Fuck. Musíme se rozhodnout, jestli budeme vyrábět maso pro, z masa jídlo pro posádku. Jasně. Pravděpodobně chtějí přidělat klony na jídlo. OK, to nezní moc přátelsky. Co tam je to? To nic není, ale teďka jsem slyšel nějaký strašlivý křik z povzdálí. A navíc teda jako, tak mám si dát protijet? Si dám protijet, teda by se ho šlehnu. To vypadá, že to bude asi z nějakých klíčových prvků tyhle z té hry zhánit protijet a píchat si ho do žil. To nemám úplně radost. Najde někde nějaký další protijet? Vůbec nic nevidím. Na tom YouTube to bude vidět ještě hůř. Hud. Tak, biomet. Skoro bych řekl, že za biometem bude nějaká evakuační zóna.
ale nebude tak jednoduchý, jak si myslím. Furt kromě krve nic. Keep out. Tam nechoďte. Tak jako dobře, rozumím, tam nebudu chodit. Skákat nemůžeme, kloni nemůžou skákat pravděpodobně. Protože já jsem naprosto přesvědčen o tom, že jsem klon. Biomet. Teda spousta krve všude. Sealed, malfunction, ok, tudy se nikam nedostaneme, takže pokračujeme tady tudy. Tím nám stejně nezbyde, tady něco modře bliká, ale to je asi něco jiného, než mi potřebujeme. Ah, sakra. Shift, hold to run. Biomet, ty. Skoro by řekl, že tady po nás něco vystartuje. Co je to? Je to dobrý nápad sem vlézt? Ty krás. Cítíte, jak mi buší srdce? Slyšíte to? Já jsem ho viděl. I se zvukovým efektem jsem ho viděl. Dobře, ten chodí se těma dveřma jako je biomet. Takže bude někde tady pravděpodobně. Fuck me. Ups. Dobře, mám skoro jako pocit, že jsme něco přeskočili, protože asi jsem měl jít rovno do těch dveří a tam by nás pravděpodobně něco začalo nahánět. My jsme uhnuli do chodby bokem. Počkat, takhle, F-kem to nezbíráme, sbíráme to normálně myší. Takže jsme nejspíš ničem unikli. OK, dobře, viděli jsme prvního našeho protivníka, bych řekl v uvozovkách. Tady zase bude nějaká zpráva. I don't know how to report this. After leaving the bridge, I found my cabin turned upside down. Things were scattered on the floor and someone had tried to scribble something on pieces of paper, but hadn't got past the first few letters. I noticed a trembling figure in the dark corner of the room, one of the technicians working in the research section. What was his name? I asked him, but he kept saying that it's punishment that will reach us all. I wanted to find out what he meant. But he just kept mumbling about this punishment. His rumbling started to mix with pleas for help as he wiped the blood dripping steadily from his nose. I don't think he was aware, but blood was also dripping from his ears. I tried to help him get up, but as I went to him, the mercenaries that were there to guard the ship stormed into my cabin. One of them pointed his gun right at my face, at me, the captain of the ship. He may have been young, but you could see the readiness in his eyes. He was prepared to kill. Someone must have warned him that he may not have a choice. I didn't intend to give him a reason. They took the technician with them. I was told to keep quiet. Panic and all that. Standard line. But they forgot about the most important thing. The truth. They never mentioned it. The smile. Scared Steve. He had come to me, and I couldn't do a thing. I could only watch as they carried him away. I watched the same thing happen 9 years ago. This man came to me. The punishment that will reach us all. Trest postihne nás všechny. OK. Takže to to byla zpráva o tom, jak nějaký technik, který byl nejspíš nějaký mimo vyšinutý, krvácel z nosu i z uší, se vloupal do jeho kabiny a začal mu říkat něco o tom, že trest postihne nás všechny. A pak tam vyhli vojáci a toho technika odvedli. Hej, tohle to vypadá jako něco, co bychom si mohli vzít. Oblečem se. Super. A už můžeme použít i baterku. Tohle to nevypadá dobře. Ne, baterku ne. Tamhle vlevo dole máme... Aha.
Jo, takže to oko a plus nějaký jakoby bar, možná nabití baterie nebo něčeho takového. Uvidíme. Zpráva. To sebral, ne? Tak co jsem sebral? Sticky note. Post-it bloček. Jasně. Poznámka nalezená v technikově pokoji. Což je nějaký nejspíš kód ke dveřím. Temp code 501. Dočasný kód 501. No, tak samozřejmě tady asi budu muset namačkat 501, že jo? 5, 0, 1. Accept. Nádhera, jak u nás v práci. Chci projít. Zapneme baterku. Hej, ty krásu. Tamhle vidíte ho? Půjdeme se na něj podívat, jo. Můžeme se nějak uložit hru? Nemůžeme, jo. My tady umřeme a bude mrtvý. Ej, a ono to nám jako nedovolí za ním jít, co? A je pryč, jo. Hej, taková jako snová postava. Chvíli tam je, zavřu se dveře, pak tam není. A, tady můžeme... Tady můžeme jít spodem, ale prvně se koukneme někde tady kolem. Náš první kontakt, druhý kontakt vlastně. A opět vlastně úplně stejný jako předtím. Takový kontakt o ničem. Jo, co ty dveře. A začíná opět zmáhat naše postižení, zranění, nebo co to je. Co tady? Je úplně stejný nic jako předtím. OK, já vypnu baterku, tady to takhle otevřu, nejspíš můžeme prolézt. Jasně. Teoreticky bychom se mohli tady do těch z těch míst, tady do těch šachet schovat, když nás bude někdo nahánět. Hasák, tyjo, všude spousta zbraní a my si nic nebereme. Já se takhle vpálím proti jed. Jo, tam mě ubývá baterka, už to vidím. To bude ještě docela zajímavý, si myslím. Já ji vypnu. Dobíjí se mi baterka, doufám, že jo. Nebo třeba ne, nebo musím nějakou jakoby sebrat tu baterii, abych si to dobil. Kam si utekl, čeče? Je všude spousta krve. A vnitřností, tady na tom hodoval, jo. To nevypadá vůbec dobře. Ký eko. Hele. To je baterka. A tady nějaká další zpráva. Nějaká pozitiva. Dostali jsme pracovní obleky. Jsou OK. Mají všechny vylepšení, které jsme si zažádali. Pořád se cítím jako někdo, kdo se snaží udělat ze sebe superhrdinu. Ale Connor říká, jasně, že nemůže přerušit eleganci nebo něco takového v administrativě. Asshole. OK, dobře. Máme před sebou tam nějakou tajnou chodbu. Tady takhle máme před sebou šachtu, do které bychom si mohli vlézt a podívat se, kam nás to dostane. Wow. Jo, ta vede docela daleko. Takhle někam dolů, ale tam nemůžeme. Tady nás to dostane kam? Je to ta místnost, kde jsme byli? Jo, to je ta místnost, kde jsme byli. OK, takže jediná cesta, která dává smysl, vede tam, tudy, tam. No tak, milá děti, toto je Pantarook. Řekněte, líbí se vám to, nebo nelíbí. Ten můj pocit, to je docela pozitivní v tuhle chvíli. Asi budu ještě chvilinku tady bloumat a koumat a zjišťovat, co se tady vlastně děje a jak se z toho můžeme dostat, aspoň trošku živý. Já tady ten díl pro dnešek ukončím. Napište mi, zajímá mě, co si o tom myslíte, jestli mám pokračovat nebo nemám pokračovat, jestli mám dál překonávat svoji fobii z hororů, nebo nemám. Já to ještě budu určitě zkoušet, ať napíšete cokoliv. Každopádně, mějte se fajn, hrajte a uvidíme se u dalšího dílu Pantarooku nebo u nějaký jiný hry. Zatím čau!